Nadčasový design, důmyslná dispozice, prostor a maximální komfort a soukromí pro vaši rodinu. 3 podlaží, 475 metrů podlahové plochy, jedinečný výhled z terasy do okolí, sauna, vířivka, bazén, to vše dnes uvidíte. Exteriér domu si zamilujete, zahradu se vzrostlými stromy, dostatek prostoru pro vaše děti, dětské hřiště, trampolína, bazén a to všechno na 750 metrech pozemku. Díky velkoformátovým hliníkovým oknům na vás čekají jedinečné výhledy do zahrady a okolí. S rodinou i přáteli si můžete užívat venkovní kuchyň, grilování, oslavy a party. Příjemnou atmosféru vám dokreslí jezírko a pokud budete chtít, můžete hupsnout do bazénu. Bazén si můžete užívat celý rok. Budete ho mít rádi, ale vaše děti ho budou milovat. Je vybaven protiproudem, osvětlením a užijete si v něm spoustu zábavy. Po vstupu do domu na vás čeká prostorné zádveří, které disponuje šatnou, kam se vám pohodlně vejde i více než 300 párů bot. Vstup do zádveří je případně přes garáž a volně navazuje na vstupní halu. Centrální schodiště domu propojuje jednotlivá patra a díky prosklení působí moderně a elegantně. První patro je rozděleno na 2 dětské neprůchozí pokoje, otevřenou galerii spodního a horního patra a samostatnou ložnici. Prostorná ložnice v prvním patře je vybavena vestavným nábytkem, velkou šatnou a volně navazuje na koupelnu. Koupelna má všechno, co čekáte. 2 umyvadlo, sprchovej box, rohovou vanu, ale taky má jednu věc, kterou nemá jen tak nikdo. Vy si totiž s domem kupujete i obrovský zážitek, a to díky 30-metrové terase a tomuto fantastickému výhledu do krajiny. Při vstupu do jednotlivých pokojů, příslušenství, ale kompletně v celém domě, na vás čekají moderní multifunkční vypínače. Je jenom na vás, jak si je nastavíte. Ovládat můžete osvětlení jednotlivých částí pokojů, předokenní rolety, otevírání oken, ale také audiosystém, který je rozveden v celém domě. Vstupní podlaží domu je rozděleno na několik částí. Prádelnu, samostatnou koupelnu a pracovnu. Váš biznis můžete řídit přímo z domu. Suterén domu má spoustu způsobů k využití. Je tu spoustu úložných prostor formou vestavních skříní a volně navazuje na pánskou hobby místnost. Víceúčelová místnost je zařízena v současnosti jako pánský klub. Pokud potřebujete trošku víc klidu a soukromí, budete ho mít k dispozici a volně navazuje na fitness. Dům je opravdu velkorysý a máte v něm i vlastní fitko. Velkorysý obývací pokoj spojený s kuchyňským koutem. Celý dům můžete perfektně ovládat díky intuitivní domácnosti z domu nebo kdekoliv ze světa. Hlavní dominantou obývacího pokoje je jeho rohové prosklení, které sahá do výšky až 7 metrů. Kuchyně je vhodně přes komoru propojena do garáže. S tímto domem si kupujete i ostrov, a ne zrovna malý. Vybaven je varnou zónou, grillem, wokem a spotřebiče míle vám budou dělat radost každý den. Kuchyně disponuje spoustou úložných prostor. Povrchové plochy jsou v provedení Korianu,
Barová část volně navazuje na jídelní stůl. Fantastická relaxační zóna, kterou budete milovat 365 dní v roce. K dispozici máte saunu, kterou si zapnete na dálku, a whirlpool pro 6 osob. To vše navazuje volně na venkovní bazén. Právě teď jste viděli jedinečný dům, který může být váš.